Dopředu říkám, sci-fi je jeden z mých nejoblíbenějších žánrů. Bylo pro mě extrémně těžký vybrat vlastně nějaký vhodný exempláře a těch 5 na to určitě nestačí. To znamená, je to zase 5 random filmů, který vám jenom doporučím, pokud nevíte na co koukat, takovej můj výběr, ale rozhodně bych mohl tady jmenovat desítky, ne stovky dalších filmů, takže prosím vás, nehejtěte mě, že jsem nezmínil třeba některý váš oblíbený film, ale myslím si, že zase projdeme takovou tu linii, jsou tam pár prvků, který jsou vlastně pár filmečků, který jsou známý, pár filmů, který vás třeba překvapí. Let's go. Jako první film, tak jsem si zvolil Metropolis od Fritze Langa, což je zase, já mám vždycky rád v úvodu, když to můžu vykopnout nějakým němým filmem, já mám mega rád němý filmy, který vlastně nějakým způsobem vyprávějí skrz obrazovou poetiku. Ten film Metropolis tak je vlastně příklad německého expresionismu, je to film z roku 27, pojednává o velice aktuálním tématu umělé inteligence a doteďka má jako mizanscénu, která je naprosto dechberoucí i v dnešní době. Zajímavostí o tomhle filmu je, že část z něho schořela, protože jak dobře víme, tak celulóza je hořlavá, tehdy prostě ty promítačky ještě nebyly tak dobře udělané a na nějaký projekci, nevím teďka kde, tak prostě vyhořelo to kino, kde se to promítalo s jedinou kopií, to znamená asi čtvrtka filmu šla do koše a je restaurovaná verze, která některé ty prvky zachraňuje, ale vlastně část toho filmu je na dobro ztracená. S tím je ztracený i několik originálních plakátů na ten film. Ten film má takový hodně legendární plakát. Myslím si, že to je ten a vlastní ho, jeden z těch kusů tak vlastní DiCaprio. To je taková zajímavost, ale je jich asi 5 dochovaných, je to jeden z nejvzácnějších filmových plakátů vlastně na světě. A tady když se podíváte, tak vlastně jak vypadá ta mise-scéna, oni prostě postavili takový obří město. Ten film vypráví jako o umělé inteligenci, tak zároveň představuje takový ten klasický koncept té společnosti kapitalistický, která je rozdělena na nějaký chudej svět ve spodu, který vlastně maká na ten svět nahoře, který je v nebesích a který vlastně si žije prostě na obláčku a jsou tam lidi, kteří to všechno řídějí. Něco, s čím třeba pracuje i Arkane, moderní sci-fi, Alita a tak podobně, takže si myslím, že ten film je zajímavý vidět z hlediska toho, že tohle je takový ten origin toho, kde to vzniklo a moc to doporučuji. Další film, myslím si, že netřeba představovat, já ho tady mám spíš jenom z důvodu toho, že fakt doporučuji, kdo neviděl 2001 Vesmírná Odyssea, napravte, mě samotnému extrémně dlouho trvalo, než jsem se na ten film podíval, viděl jsem ho poprvé, mám pocit třeba 3 roky dozadu v karanténě a fakt jako mi otevřel oči, je to jeden z takových těch jako breathtaking filmů, který vidíte jednou za život a který vám jako kompletně změní nějakým způsobem vnímání a který fakt nějakým způsobem převyšujou člověka jako takovýho. Je to zase o umělé inteligenci, je to o hledání nových civilizací a tak dále, má to spoustu témat v sobě, adaptuje to knížku Artura C. Clarka, režisér samozřejmě Stanley Kubrick, netřeba absolutně vůbec představovat, doteďka uchvatný film z technické stránky, kamerou doteďka se inspirujou moderní scívka, doteďka je tam několik praktických efektů, jako taková ta nakloněná kamera, která vlastně jako imituje gravitaci na té lodi a je připevněná vlastně k té statické podlaze a tak dále. Zajímavý efekty, který vlastně pořád jako nějakým způsobem fungujou. Doteďka geniální nápad propojit sci-fi, takový jako do té doby lehký žánr s vysokou hudbou instrumentální právě od Johana Strause a tak dále a tak dále. Doporučuji, zejména posledních 15 minut je fakt podobně jako Problém 3 těles, který jsme na tomto streamu probírali, fakt taková jako tečka do humanity a do lidství samotného a mám pocit, že kdo z vás to neviděl, tak byste tomu měli dát šanci. Tak, jako třetí film, takovej můj černý kůň, jsem zvědavý, kdo z vás to tady viděl, klidně mi to napište do komentářů, je Dark Star od Johna Carpentera z roku 74, což je taková odpověď na 2001 Vesmírná Odyssea. Těch odpovědí bylo víc, můžu tady zmínit třeba Solaris od Tarkovského, což je samozřejmě ta high artová odpověď na 2001 Vesmírná Odyssea. A Dark Star to je spíš taková odpověď lidí, kteří mají opravdu rádi film, opravdu mají rádi sci-fi,
ale nemají moc peněz na to natočit si vlastní. Dělal na tom scénář i Danny Bynum, který vlastně pracoval na Alienovi, což je na tom nejvíc zajímavý, protože ten film je nebraný absolutně vůbec vážně. Je to o takových astronautech, který vlastně cestují vesmírnou lodí a u toho mají filozofické promluvy, ale je to trošku, jak kdyby to psal Kevin Smith, je to takový trošku edgy, to takový vtipný, hulí se tam a tak podobně. Je tam bomba, která má existenciální problémy. A jak jsem říkal, psal to ten Danny Bynum, který dělal na Alienovi o 5 let později, vlastně co vyšel ten film. A je tam taková postava míče, tady tohohle z toho, který vlastně je úplně alien, jo. Prostě je to úplně stejný koncept, oni mají prostě na lodi vetřelce, musí se ho zbavit a je to ten míč, což je extrémně funny. Dokonce i stejný člověk, který rozpohybovával vetřelce, tak rozpohybovával i ten míč, takže má vlastně to fakt ty kořeny v tom scívku a ten film na to, že nestál vůbec žádný prachy, vesmírná loď je tam poskládaný z toho, co našli prostě doma z obalů od vajec a tak dál. Jsou tam takový ty efekty, který hnedka prokouknete, ale pořád tou svojí estetikou fungujou. Má to skvělou hudbu, kterou zpíval sám John Carpenter, tak ten film všechny jako obrovsky vystřelil a v takových těch popkulturních časopisech a popkulturních fanoušcích a tak pořád jako je. Někdo říká, že ten nejvtipnější film všech dob, nechám na vaše posouzení. Jako další film, tak tady máme Já, Robot od Alexe Proyase, od kterého jsme vlastně viděli teďka v Geeketsu Proroctví s Nickem Cagem a probírali jsme ho tady. Já vím, že hodně lidí nemá rádo ten film kvůli tomu, že samozřejmě Isaac Asimov a ta adaptace není úplně přesná. A ano, já jsem Asimova četl, ten film není moc jako ta knížka, vlastně skoro vůbec, až na to, že tam vlastně se figuruje ta umělá inteligence, až na to, že se to pohybuje v nějakém jako podobném světě. Tak je to úplně něco jiného, je to taková hollywoodská detektivská zápletka s tím, že ten Alex Proyas do toho dává takový biblický motivy, který vlastně on má rád i v těch dalších jeho filmech, ale mně se ten film jako hrozně líbí, viděl jsem ho v dětství, už si ho moc nepamatuju, rád bych ho rewatchnul, ale pamatuju si, že právě některýma těma emočníma momentama mě baví mě tam přátelství mezi tím hlavním robotem a mezi právě Willem Smithem, který tam hraje takovýho ostříleného policajta, který právě vyšetřuje vraždu tady tohohle vědce, který vlastně vytváří ty roboty a do toho se tam řeší otázky, které jsou opět aktuální i v dnešní době. Vidím, že v tomhle žebříčku si projíždíme spoustu filmů s umělou inteligencí, je zajímavý, jak to sci-fi vlastně varuje před tím konceptem a my to tady teďka řešíme v reálném světě, což mě tak trošku děsí, ale zároveň je to extrémně cool, že jsme v této době a že tyhle otázky jsou pořád aktuální. Tak a jako další film, tak je takovej další Černý kůň možná, nebo film, který by vás asi nenapadlo, že je sci-fi, ale vlastně ještě furt je. A to je Her od Spikea Jonzeho, což je jeho rozchodový film se Sofií Coppolou. Sofia Coppola natočila Lost in Translation, který vypráví o jejich vztahu. On natočil ten film, který vypráví o jejich vztahu. Takže je zajímavý, že oba dva ty režiséři vlastně prožili vlastně spolu nějaký vztah a natočili o tom takovou zpověď, kde se nějakým způsobem vypisujou z jejich vztahu. Málo kdo tu background jako ví. Her je strašně fascinující film o samotě vlastně. Pojednává to o Joaquinu Phoenixovi, který se zamiluje do hlasu Scarlett Johansson, která tady hraje takovou advanced Siri, která s ním skrz sluchátko mluví a on se do ní samozřejmě zamiluje a vytvoří si nějaký pseudovztah, který ale samozřejmě nemůže dlouhodobě fungovat a to se tam řeší. Na kameře dělal Hoyte van Hoytema, který je teďka dvorní kameraman u Nolana, momentálně jako věhlasný a tak dál, ale ten film, tenhle už je starší, jde každopádně vidět ten cit pro kompozici, ten film má nádherný barvičky, všem moc doporučuji, já od Spikea Jonzeho miluju ty jeho předchozí filmy v kůži Johna Malkoviče a tak dále, mluvím tady o něm docela frekventovaně, dlouho nic nenatočil, každopádně si myslím, že patří k jeho nejlepším filmům a kdo ho neviděl, tak doporučuji. Není to úplně ložený jako sci-fíčko, není to úplně čistokrevný sci-fi, je to spíš opět trošku romantický, spíš to pojednává o nějakých filozofických tématech. Mám pocit, že pokud vás zajímá třeba Eternal Sunshine of the Spotless Mind, který jsem tady probíral v těch romantických filmech, nebo máte rádi takovýhle druh filmů, tak vás Her určitě zaujme. A to bude všechno, já děkuju, že jste tady vydrželi na ten segment top 5 sci-fi a příště si dáme zase nějaký jiný žánr, který mi bude zrovna vyhovovat k probírání.
Tak jo, to bude pro tenhle stream všechno, já vám moc děkuji ještě jednou za to, že jste zavítali, uvidíme se teda příští týden s Krotitelem a budu rád, když napíšete zase, co jste viděli, napíšete vaše zážitky, mňam Bůh to, přeju ti hodně štěstí a zdraví do toho, abys přežil školu a všechny trable, to samý přeju i vám ostatním, mějte si krásně a čauko.